Adam Knajbl, 3F Gym MMA Pardubice. Další a v podstatě poslední dvojice dnešního pořadu, kterou tvoří právě Knajbl. Ve váze do 84 kg jeho soupeřem bude domácí Martin Řehka, který se pravidelně představuje v Příbrami na turnajích. 33letý borec KBC Příbram. Řehka má 3 vítězství, 2 porážky, Knajbl zatím 1 zápas a v něm odcházel jako vítěz a tady je zajímavá především ta výšková převaha Knajbla 13 cm. To je opravdu dost na váhu 84 kg. Tak hezký začátek od Řehky. Přesně, hned do toho vlítnul, snažil se využít nepřipravenost soupeře. Klopený high kick. Je cítit taková karatistická minulost V tom postoji. Nějaké Kyokushinkai tam určitě bylo. U Knajbla, který je v červených trenýrkách, Řehka v bílých. Přeběhnul s Knajblem celých těch skoro 9 metrů, ale nedokázal ho povalit na zem. Knajbl teď zkouší gilotinu přes ruku a věří si natolik, že si bere Řehku na zem, ale uvidíme, jestli to bude stačit. Přijde mi to, že na to není moc dost dobře silově vybaven, ale nikdy neříkej nikdy. Teďka se staví s Knajblem a zkusí ho setřást postoji. V tuhle chvíli už je to špatně, protože samozřejmě ta síla už ho opouští. Tak je fakt, že uškrtit někoho na gilotinu přes ruku takhle v úvodu celého zápasu je strašně těžké a nedaří se to ani Knajblovi. No, samozřejmě ovládal velmi dobře Gorilla Král, který využívá své síly. Tak oba dva trošku zatavení. Knajbl z toho, jak zkoušel uškrtit Řehku a ten naopak nedostatku kyslíku, takže potřebují oba dva lehký timeout k tomu, aby se probrali do dalšího děje. Oba víme, jak po takovém škrcení se hodně špatně boxuje. No, rozhodně. No, slušel by tomu nějaký pěkný high kick. Takže Řehka má tu zadní ruku spíš dole než nahoře. Tam to chtělo side step ale pozor, tady ta slušná pozice. Tak nebo dokáže vlastně využít té kinetiky Řehky, který se rozběhne dopředu a Knajbl jenom převezme a 2krát si takhle Řehku vzal na zem a první kolo končí. Rovna v momentě, kdy se Řehka dostával z této pozice, ale první kolo jasně do Knajbla. Ano. Který vypadá dobře po prvním kole. Nejenom. Jsou i jiní, co po prvním kole vypadají pořád dobře. Ano. Tady dobrý blok. Uvidíme, co domácí roh vymyslel za taktiku. A měnit se to nebude. Jdeme zpátky na zem. Tady opět gilotina.
naprosto stejný průběh jako v prvním kole. I tady to zkouší Řehka utáhnout přes ruku. I tady je to v podstatě ten nejhorší možný moment, ale tak Vašek podařil, končí ten zápas, což už se zvrátit nedá. Kleibl vítězí, nicméně Řehka vypadal, že je v pořádku. Bylo kolem toho pak ještě hodně diskusí. Mně teda přišlo, že to byly údery, Navíc přesně tak pracoval. zdání soupeře, ale... Ten zápas sklidil Pískot, ale nedá se nic dělat. Rozhodčí má pouze jeden moment. Tohle vypadalo jako docela chyba. To musíme přiznat. Byl to poslední zápas z tohoto turnaje a my se pojďme podívat